A už nebudu mluvit vůbec, ne. Ne, nemluv. Zalep si pusu. Můžeš začít trénovat s zalepenou hubou. Hele, já vás tady všechny velice vítám na dnešní hodině, která se bude věnovat dechu, dýchání. A dnešní hodinu má vlastně ve svý režii Zuzka Koupičková, takže moc tě zdravíme. A Zuzi, myslím, že můžeme začít. Tak, děkuju za slovo, já vás tady všichni taky vítám. Dnešní hodina bude o dýchání a chemických procesech v našem těle. Není to úplně jako šamanský téma, ale proč vlastně tohleto téma jsem zmínila, bylo proto, že když jsem viděla lidi, který, a zažila jsem to já sama, při foukání rape, co se s nima, s těma lidma vlastně děje, když jsou v panice a prožívají různé odpory, když nejsou zvyklí vlastně na tu medicínu rape, co se potom děje, takže hyperventilujou a začnou se předýchávat, dělá se jim špatně. A vlastně ten proces to velmi zhorší a zkomplikuje. A takže když si lidi foukají rape, a třeba i teďka jsme to měli s Alešem, když jsme dělali kakou ceremonii a foukali si rape, tak jsme pracovali s tím dechem. Vedu je jako k uklidnění a ten dech velmi pomůže tomu léčení. Takže z tohohle úhlu pohledu je vlastně fajn si uvědomit, co se v těle děje a jaký procesy a proč je fajn začít dýchat pomalu, do bránice a v rytmu. A úplně na začátek, a protože Džub odešel, tak jenom chvilinku počkáme. Možná pokud, já bych velice ráda a hodně by to pomohlo tomu, co tady budeme teďka dělat, bylo by fajn, kdybych vás viděla, kdybychom se viděli. Počkáme ještě na Aleše. A teď nevím, host G se odpojil, jestli to bylo záměrně nebo ne. Nicméně, vás teďka poprosím, abyste si udělali na chvilku jako pohodlí, opřeli se a sedli si rovně. Já to teďka nakloním. A sedli si tak, abyste měli bránici a pánevní dno pod sebou. Protože tyhle ty dvě části spolu spolupracují. A bránice se při každém nádechu vyklenuje do břišní dutiny. Je to taková medúza. Ona udělá tohle a zase se vrátí zpátky. A na tenhle ten pohyb odpovídá pánevní dno. Tak. Ahoj, Market. Ahoj. Nevím, jestli mám zvuk. Jo, mám. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Tak zrovna začínáme. Takže sedneme si rovně, pohodlně a ten pohyb, jenom ukážu ještě bránice a pánevní dno, spolu komunikují. Oni si spolu povídají. A dělají tenhle ten pohyb, což masíruje celou břišní dutinu, masíruje to naše orgány a to je cílený. Pokud sedíme, třeba stojíme, anebo sedíme, že se propadneme v tom hrudníku, anebo máme moc prohnutou páteř, tak se tam děje to, že ta bránice je třeba v tomhletom stavu, pánevní dno takhle, a tam se neděje to, co se má dít. Proto je dobrý sedět rovně. Líp se i dýchá. A můžeme dýchat do bránice, do téhletý oblasti, spodní žebra, tady jsou dýchací svaly. To jsou ty mezižeberní svaly a bránice jsou hlavní dýchací svaly. Není to tady, ale tady. A děje se tady tenhle pohyb. Rozšiřuje se do stran a zase zpátky. Jenom na začátek. A teďka si zavřete oči na chvilku a jenom si uvědomte, jak se vám sedí. Uvědomte si ten zadek na židli, anebo na posteli, nebo kde sedíte, dotek. Jak se záda opírají.
a přeneste svoji pozornost ke svému dechu. Uvědomte si, že dýcháte a můžete chvíli pozorovat, jak. A jenom si uvědomte, jak teď dýcháte. Není cílem měnit dýchání, jenom si uvědomit, jak se to teď děje, kam vlastně dýchám, jak se mi dýchá. A taky, že nemusíte dělat vůbec nic a že se to děje. Nádech střídá výdech. A abychom se mohli nadechnout, je potřeba vydechnout. Můžete si taky uvědomit svaly podél páteře a ramena. Jestli a kde cítíte nějaké napětí, a tak je to v pořádku. Teď to tak je. Můžete si všimnout, že jenom tím uvědoměním si můžou povolit. Můžou, nemusí. Tak. Seznámení s dechem. A pokud to tak cítíte a chce se vám, tak můžete pozdílet teď, jak se vám dýchá, jaký je to teďka uvědomění teď, jak to teď je, jak se vám dýchá a jestli jste si uvědomili, kam dýcháte, do jakého prostoru. Pozdílíte někdo? Mně se výjimečně dýchá dobře. Super, takže můžeme změřit KPčko. Co ostatní, jak se vám dýchá? Mně taky dobře. Kámoš dech. A kam? Můžete pozdílet kam? Jste si uvědomili, že dýcháte, jestli je to víc dolů nebo do hrudníku? Já si myslím, že víc dolů. Holky? No, mě se tiež dobře dýchá a do brucha. Market. Tak mi se taky dobře dýchá. Potřebuji novou židli teda. A to vím. Ale dýchám jakoby, jakoby do strany, do žeber do strany, se zpátky, jakože se mi to rozpíná do strany, se zpátky. Super. Já, že jako... jakoby vedu lekce jogy, tak já s tím dechem dost často pracuju, takže pro mě to není cizí. Děkuji, je to moc hezký. Super, děkuji. Tak a teďka, když si začneme povídat tady o těch procesech v těle, tak si změříme takzvanou kontrolní pauzu, anebo bold score, se tomu taky říká. Já vám později řeknu, o co se jedná. Jenom teď řeknu, že to je vlastně ukazatel, nějaký ukazatel stavu dechu. A změříme si tu kontrolní pauzu tak, že děláme, není to nic, nemusíme se rozdýchávat, nic, je to vlastně bold score, je pohodlná zádrž dechu po výdechu. Takže uděláme... obyčejný dva nádechy a výdechy. Po výdechu zadržíme dech, zacpeme si nos, to je docela důležitý, a zmáčknete si stopky a změříte si tu pohodlnou zádrž dechu. Je dobrý si zavřít oči, nesledovat ty stopky, a to z toho důvodu, abyste mohli sledovat reakce těla. A pohodlná zádrž dechu znamená, že potom, co pustíme ten nos, zase dýcháme úplně normálně. Nemáme potřebu se dodechnout a sledujeme první signál těla,
po dechu. A ten první signál těla může být cuknutí v bránici, může to být potřeba si polknout, anebo to může být takový první hlad po vzduchu. Tohle není soutěž, není to maximální zádrž dechu, jako se dělá v mnoha dechových technikách, Wim Hofa a tak, ale je to opravdu jemná, pohodlná zádrž dechu po výdechu. Je to srozumitelný? Takže nádech, výdech dvakrát, po výdechu. Zmáčknu stopky, zacpu nos, chvíli počkám, v zádrži sleduju první signál těla, pustím nos, vypnu stopky a jenom se podívejte na tu hodnotu, kterou uvidíte. Tak, můžeme na to? Super, pojďte, takže nádech, výdech, po výdechu zadržím dech, zmáčknu stopky. Tak tu hodnotu si zapište. A uděláme to ještě dvakrát. Dělá se z toho průměr. Po té zádrži dýcháte normálně, nemáte potřebu se nadechnout víc. Není to soutěž. Já mám průměr nějakých 16-17. Až to budete mít změřený, děláte si průměr a můžete to pozdílet nebo napsat do chatu. Máme všichni? Díky.
Tak budete ještě někdo sdílet, abych počkala. Vlaďko. 14. Uh-huh. Super, děkuju. Jiri? Miri, jak jsi na tom? Máš? Já se pýtáš? No. Píšem. Píšem ještě třetí údaj, potřebujem napísat. Stačí, keď si to spočítáš, ty tři. Koľko jsi mala? Prvý, druhý, třetí. Prvý jsem mala 16, 40, druhý 25, 27. A potom 20, 91. Uh-huh. Keď je tam jeden, ktorý je veľmi, veľmi odchylný od tých ostatných, tak je potreba ešte raz, že to je veľa. Ale dobre, je tam medzi 16 a 20. Takže 16 a 20 a z toho priemer. Takže to bude nejakých 18. Len narýchlo údaj. Okay. Môžeš si to potom zmerať potom ešte raz sama, aby sme sa pohnuli z miesta. Super. Ja vám potom poviem, ale až pozdejšie, o čo sa jedná. Tak, teďka vám ukážu jednu techniku, veľmi příjemnou, jak se dá uvolnit bránice. A jestli máte holky, co cvičejí, to mývají, máte overball, já se teďka přesunu, tak se dá použít overball. Já vám to zatím jenom ukážu, buď si to můžete vyzkoušet, anebo si to potom zkusíte sami. Vidíte mě? Nebo je tam sluníčko? Tak, je mě vidět? Vidíte mě? Haló? Jo? Overball a dávám si ho za záda. Můžete, kdo nemá overball, funguje i ale nějaký tvrdší polštář. Lupinku, drž. Opřete se o ten overball, tak abyste mohli zaklonit hlavu a mohla se otevřít tahle ta přední část. A pak si jenom vytíráte. Bránice je přímo pod žebrama. Pokud je bránice stažená, tak se tam právě neděje ten pohyb a nejsou masírované orgány v břišní dutině. To má spoustu vlastně neúplně příjemných efektů na fungování těla. Takže bránice a jenom si vytírám tímhletím stylem zevnitř ven, přímo pod těma spodníma žebrama, tak si několika tahama, takhle můžu vytřít oblast bránice. Pokud můžete, doporučuji si to zkusit kvůli tomu, že to fungování, abyste zavnímali, jaký rozdíl je v tom dechu potom. Takže vytírám bránici. Pak si s nádechem malíkovejma hranama zajedu pod ty spodní žebra a trošku tlakem větším si zatlačím pod žebra a s nádechem vytlačím a s výdechem tam zatlačím trošku víc, jako takovou masáž bránice vlastně, nádech a s výdechem jdu proti. Párkrát. Nádech a výdech. Zase nádech a výdech. A třetí, vypadá to docela drsně, ale funguje to krásně, si chytnout ten hrudní koš,
že si opravdu ty spodní žebra a ten hrudní koš si chytnete, jako když ze spoda držíte koš a hejbáte ze strany na stranu. Vidíte ten pohyb toho hrudního koše? Je to vidět? Haló, mluvíte to? Je to vidět? Jak jste malinký, tak já nevidím. Je to vidět a ty s ním hejbeš, ty jsi na místě a hejbeš s tím košem. Ano, já sedím na místě a chytnu si a rukama hejbu tím košem, protože říkám, že pokud můžete, tak si to fakt vyzkoušejte. Ze strany na stranu. A pak s ním začnu kroužit. A je ten hrudní koš rozhýbá. Se s nám sekla, Zuzanko. Žena furt. Že se teda nehejbe. Mukany nám zmrzla. A už se nám ztratila. Vaďko, máme nějaký náhradní téma? Náhradní ne, já můžu pokračovat. Já učím fyzioterapii, učím lidi dechat a chodit. Takže... Ne, počkáme, ona se Zuzka hnedka připojí. Kdyby náhodou, tak já se tu hodinu dokončím. Vypnul se jí PC, píše. Je, jo, to bude za chvilku s námi. No, jestli vás zajímá něco k tomu dechu, vám řeknu. Ono i to možná bude chvilku trvat. Mám zkušenost, viděla jsem to hodněkrát. Když mi umřela babička, tak se vydechla z těla, bylo to vidět, jak se vydechla ven z toho těla. To jsem viděla poprvé a když jsem to jakoby, pak jsem to začala studovat, jogové techniky a různý tady ty dechové věci a tak. Ale když jsem to zaznamenala úplně jakoby nejvíc, kdy to byl pro mě nejsilnější zážitek, bylo, když jsem měla klinickou smrt, tak jsem vlastně se taky vydechla z těla ven, vytáhlo mě to jakoby ven hrudním košem a moje tělo přestalo dýchat. Takže ten dech je opravdu spojený jakoby s vědomím těla. A to tělo se přes ten dech dá opravdu jakoby ladit hormony, nálada, ladit prostě energie, všechno se přes ten dech dá s tím opravdu dobře pracovat v tom těle. Mm-hmm. Tak Zuzku máme zpátky, tak já se vypínám. Nevím, co se stalo, vypla jsem se. Zuzka mi žije, hurá! Umřela jsem u hejbání hrudníku. Tak jenom to dokončím. Fakt je, že si můžete ten hrudník opravdu vzít a hýbat ze strany na stranu. Já stojím a hejbu tím hrudním košem a pak s ním točit. Opravdu si ho jako uvolnit i tu bránici, aby se vám líp dýchalo. A když si to zkusíte, tohle udělat a zavnímáte ten dech tady potom, tak uvidíte, jaký v tom je obrovský rozdíl, když si uvědomíme za prvý tuhletu oblast. A ono to je i při meditaci, nebo když pracujeme s energií, kam jde pozornost, tam jde energie. Takže když si zvědomím a ta pozornost pošlu k té bránici, uvědomím si, co vlastně v této oblasti je, možná i jaký emoce tam patří, proč je to stažený, dám tam pozornost, tak najednou se tam začne dít, oživí se celá ta oblast a může se tam dít. Vyzkoušel si to někdo z vás tady to teďka? Jaký to je? Mně to teda moc nejde. Co ti nejde, Market? No, ty říkáš, že stojíš na místě a hejbeš s tím košem, já s ním nehejbu, já se musím hejbat jako cel. A dělala jsi nejdřív tohle? Jo. Aha, a pak tak stačí, ono někdy je tak stuhlej, tím často se děje to, že lidi, kteří hodně cvičej, tak tu oblast mají hodně tuhou. Tak jenom z laskavostí, z jemností si vytřít tu oblast, potom si tam mít těma malíkovejma hranama. Mm-hmm. Pravdu si tam zatlačím. A s nádechem a s výdechem trošku víc. Jdu s jemností, nesmí to bolet, do té bránice. A ten koš si prostě jenom chytnu. A je to opravdu, ten pohyb je maličkatý. Ze strany na stranu. Jenom rozhýbám ty žebra. Klidně jenom malinko ze strany na stranu. No. A to bolí. Zkoušet. Jde to.
Jo, jo, je to zase něco novýho. Budu trénovat. Jo, to ještě někdo? Já tady bohužel nemám podmínky, ale slibuju, že budu trénovat. Aha, ty už trénuješ. OK. Tak Martinko, já tě poprosím, aby si tam dal první slide, takže trošku praxe, jenom malinko bylo. Já teďka budu něco tady vyprávět a můžete si na jednu stranu poslouchat, na druhou stranu to pouštět jedním uchem dovnitř a druhým ven a jenom si u toho můžete uvědomovat, jak se vám dýchá a jak vlastně dýcháte a všímat si toho rytmu, jestli se nějak mění, do jaký oblasti dýchám a tak. Protože dech, většinou známe dech, že to je jako o kyslíku. Nějaký kyslík vstupuje jako do těla, něco se tam děje a jde ven CO2, což je jako odpadní plyn. Ale dýchání není o kyslíku. Kyslík není ten nejdůležitější plyn při dýchání. Dýchání je proces tří plynů. Je to kyslík, CO2 a NO, což je oxid dusnatý. A můžete si to představit vlastně jako, že O2, kyslík, je náklad, který potřebujeme dopravit někam. A někam to znamená k orgánům, ke svalům, ke tkáním, k periferiím, to jsou ruce a nohy a periferie je taky hlava. Takže okysličení mozku. A to se děje jenom ve chvíli, když je v těle dostatečné množství oxidu uhličitého, CO2. Pakliže tam není dostatečné množství CO2, tak ten kyslík, který nadechneme, tak zůstává jenom v krvi. On koluje v naší krvi, což je vlastně 125 tisíc kilometrů kapilár, to je znamená, myslím, že dvakrát kolem rovníku. A v tom těle koluje krev a v ní ten kyslík, ale to nám je jako moc, není to jako nic moc, nestačí to k tomu fungování. A ta krev, aby se dostala, teda ten kyslík, aby se dostal k orgánům, tak je potřeba právě ten CO2 v těle. A třetí plyn se jmenuje oxid dusnatý a ten se tvoří v paranasálních dutinách. K tomu, vlastně, aby se to dělo, tak je v těle ještě, to znáte vlastně, hemoglobin, je to protein v červených krvinkách, který právě umožňuje přenos toho kyslíku. Možná znáte pojem saturace. Víte, co je saturace? Slyšeli jste to? Saturace je vlastně okysličení krve a můžete to vidět ve filmech, třeba když v nemocnici, když dají třeba někomu je jako blbě a dají mu tohleto na prst a změřej, jestli ten člověk je dostatečně jako okysličený a dají mu na prst tohle a změřej oximetrem, změřej saturaci. A tam přijdou na to, že většinou, že ten člověk je ale saturovaný dobře, že jako tam je skoro 100% saturace, ale proč je mu blbě? A to je právě to, že vlastně v těch kapilárách ten kyslík je, bohužel není v buňkách. A to je z toho důvodu, že nemáme dostatečné množství CO2 v těle. Co se pak děje dost často v nemocnicích, že takovému člověku třeba ještě pak nasadí, jako, protože se mu blbě dýchá, tak mu nasadí kyslíkovou masku a ten tomu člověku vlastně pak je dost často ještě blbějc. A to je z toho důvodu, že nastává takzvaná hyperventilace, je předýchaný a to je proces, kdy vlastně nadechneme a máme toho kyslíku v těle víc, než je metabolická potřeba, než vůbec to naše tělo je schopné spotřebovat. A děje se tam to, že se akorát zvyšuje krevní tlak. Protože vlastně kdyby čím víc kyslíku, tím líp, kdyby platilo čím víc kyslíku, tím líp, tak astmatici jsou nejzdravější lidi na celém světě, ale oni nejsou. Proč?
Oni vlastně astmatici dechají mělce a neustále, jsou saturovaní skoro na 100%, takže ta krev, ten kyslík v té krvi je, ale furt je jim blbě a špatně se jim dýchá. A je to právě z toho důvodu, že tím předýcháváním klesá hladina oxidu uhličitého v krvi. A neděje se právě to, že není tam ten vlak, na který by kyslík mohl nasednout a odjet tam, kam potřebujeme. Můžeš to přehodit dál, Martinku, prosím tě. A právě CO2 je primární stimul k dýchání, je právě oxid uhličitý a je to katalyzátor nebo motor nebo nějaká informace k uvolnění kyslíku z červených krvinek. Je to vlastně v mozku jsou receptory, které měří neustále hladinu CO2 v těle a to je ten přitom se spouští ten dýchání, je to vlastně tohle je ten primární stimul a potom měří acidobazickou rovnováhu, vlastně hladinu pH v našem těle, měří i kyslík, ale to není to nejdůležitější. Tak můžeš dál, Marťo, kdybyste k tomu měli nějaký dotazy, tak klidně se ptejte v průběhu. A třetí plyn, který je důležitý při dýchání, je oxid dusnatý. A za jeho objevení byla v 98. roce udělena Nobelova cena, ale zřejmě se to farmafirmám úplně jako nehodí do krámu, takže se o tom nemluví, i když teďka už čím dál tím víc. Oxid dusnatý je něco, je to takový poklad v našem těle, jak je naše tělo jako samo regulační a samo se léčí, tak i tenhle ten poklad si tvoří samo a ten oxid dusnatý se tvoří v paranasálních dutinách a to je při dýchání nosem v této oblasti. A je to takový naše vnitřní savo, je to i vazodiletátor, to znamená, že roztahuje a stahuje cévy, má na starosti taky hladinu cholesterolu, upravuje tlak a spoustu dalších výhod. Je taky v hladkém svalstvu a tak se podílí na jeho dostatečné množství. Se podílí na peristaltice střev, to znamená, jak chodíme na záchod. Takže je potřeba, aby při tom dýchání bylo i dostatečné množství oxidu dusnatého v těle. A třeba Viagra, kterou muži používají pro lepší erekci, tak je vlastně Viagra není nic jiného, než vlastně oxid dusnatý v tobolce, v prášku. A když ho naše tělo právě netvoří dostatečné množství, tak to má zase neblahý vliv na fungování v těle. Můžem dál, Marťo. Tak. Funkční dýchání a jak vlastně funkční dýchání funguje a co to je funkční a nefunkční dýchání. Přínosy funkčního dýchání je vlastně, že se cítíme líp, to je úplně jasný, je tam lepší spánek, lepší regenerace, celkový sklidnění, ovlivňuje samozřejmě dech jako takový, ovlivňuje všechny systémy, jak říkala Vlaďka, když se připojila hormonální, nervovej, systém, tím pádem i imunitní systém. A je to v tom ovlivnění v tom, jakým způsobem přenáší to tělo kyslík do našich buněk. Tak, můžeme dál. A to dysfunkční nebo nefunkční dýchání je právě, když dýcháme ústy, což se docela často děje, jsem si všimla třeba při soustředění, nebo když se zapomeneme a hlavně třeba, když někdo hodně mluví, já to vnímám, když dělám třeba terapii a hodně kecám, tak potom si potřebuju na chvíli jako sklidnit, začít dýchat jiným způsobem, protože vlastně tady teďka, jak povídám, tak hodinu, přes hodinu hyperventiluju. Pak se to projevuje tak, že je člověk unavený, může být nějaký častý zívání během dne, chybí nám energie, soustředění není jako úplně v pohodě,
může tam být nějaká i větší dušnost při sportu. To, co se děje, je i, že vlastně v noci nemusíme chrápat, ale někdy se stane, že ráno vstáváme unavený a děje se to, že když ve spánku usneme a uvolní se čelist, otevřeme pusu, jak pak dýcháme pusou. A dochází tam k předýchávání. Vlastně my hyperventilujeme celou noc. A právě ráno staneme a cítíme se unavení, že to jako nebylo úplně v pohodě. Řeší se to pak, může se to řešit, takže se na noc přelepuje pusa páskou. Není to nic jako nepříjemného, je to vlastně docela fajn a ono mozku docela rychle dojde, že jako aha, dýcháme nosem. Většinou to není vůbec žádný problém. Problém je u lidí, kteří mají třeba apnotické stavy, zástavy dechu, tak tam se to řeší trošku jinak. Tak, můžeme dál. Tak, a co to je vlastně to funkční dýchání? Je to nosem. Nos je na dýchání a pusa je na mluvení a na papání a na líbání. Nosem z toho důvodu, že nos není jenom tady to, co jako trčí. Větší část nosu máme v hlavě. A je toho docela jako velká část nosu je v hlavě. Jsou tam takový různý jako trubky. A nos je uspůsobený právě k dýchání, protože při nádechu vlastně ty trubky, kterýma to do toho těla jde, tak filtruje ten vzduch před vstupem do plic. Ten vzduch ohřívá, zvlhčuje a v těch trubkách je tím, že se tam tvoří oxid dusnatý, tak i dezinfikuje. Ono chrání vlastně před a čistí před bakteriema, zárodkama, plísní a vlastně ošetřuje ten vzduch, než vstoupí do plic. Proto je vlastně ten dýchání nosem tak důležitý. A při výdechu vlastně snižuje odcházení vlhkosti z těla. A to je docela vidět, že když vydechnu ústy, dát si to na zrcátko, tak je vidět, jak je to vlastně vlhký, to zrcátko. Při výdechu nosem ne. Takže to je jeden z důvodů. A je to poznat třeba i pro lidi, kteří chrápou v noci, anebo v noci dýchají ústy, tak se ráno probudí, máte takový nepříjemný stav v ústech, anebo je sucho, potřebujete se napít. Tak to se právě děje při dýchání ústy a děje se to, když někdo jako přednáší, jako já tady melu, tak často se potřebujeme se napít, protože odchází hodně vlhkosti z těla. Při dýchání nosem a jenom při dýchání nosem se právě tvoří ten oxid dusnatý v paranasálních dutinách, který je tak důležitý v mnoha procesech těla. Ještě jedna věc je důležitá u toho oxidu dusnatého a to je vlastně, že je to neurotransmitter. On přináší nervový vzruchy díky dostatečnému množství oxidu dusnatého v těle, tak podporuje se vlastně i nervový systém tímhletím. Tak, takže funkční dýchání je nosem, pomalu a jemně. Tady platí méně je více. Ten dech je jemný a neslyšitelný do oblasti bránice. A není to do oblasti bříška, protože často se říká, že dýcháme do břicha. Nádech, výdech, tenhle ten pohyb se tady děje. Nádech, výdech. Ale není tomu tak. Dýchání do bránice je vlastně aktivace mezižeberních svalů. Dýcháme do stran a dozadu. Hezky se to dá zvědomit, když si lehnete na bříško a dýcháte vleže na břiše, si uvědomíte, jak dýcháte a dáte si ty ruce vlastně, pojďte si to když tak vyzkoušet. Pokud můžete, lehněte si na břicho a zkuste si to. Na chvíli jenom.
A když si dáte, jak ležíte na břiše a dáte si ruce na záda, tak ucítíte, jak se ten dech vlastně opírá dozad. Prostě džibl, nech to rapé na chvíli. Tady máš dejchat a z rapé to pak nejde. Cítili jste to v těch zádech? A tohle je fajn si zvědomit potom, abyste byli schopni to cítit i v sedě a i v chůzi, v aktivitě. Protože při té aktivitě není to tak, že by pohyb vedl dech, ale opačně. Dech, v jakém stavu mám dech a jak dýchám, tak ten dech vede pohyb. Protože jinak si ubližujeme, jinak si škodíme. Takže funkční dýchání je nosem, jemně, neslyšitelně a v rytmu. Snažíme se najít v tom dýchání nějaký rytmus. Ten rytmus tam, kam se chceme dostat, je vlastně zhruba 6 nádechů a výdechů za minutu. A je to vlastně z toho důvodu, že my přijímáme nějaké množství, jako objem vzduchu při jednom nádechu, potom při za minutu, což se dá změřit. Ale když dýcháme mělce a hodně často a jenom do oblasti třeba hrudníku, tak si sice nadechneme taky nějaký určitý objem toho vzduchu, který se zdá být dostatečný, ale to, co se tam děje, je, říká se tomu mrtvý prostor a při tom nefunkčním dýchání dýcháme jenom do té oblasti hrudníku a to se děje, když jsme ve stresu, že začneme dýchat jenom sem. Ani si to nemusím uvědomovat. A dýchám jenom do hrudníku, zapojí se trapézy a ty mezižeberní svaly a bránice, tam žádný vlastní pohyb není. A přidýcháváme se v tu chvíli a to se děje právě, co jsem si všimla dost často u lidí, když se jim fouká rapé, tak začnou hyperventilovat a dýchají, protože se vlastně jim i nabízí. Když se foukne, dejchej chvíli ústy a děje se tohle. No stačí vlastně pár, tři takovýhle nádechy pusou a jsme saturovaní na 100%. Ta saturace je, že jsme vlastně ten kyslík v krvi je, ale klesne hladina CO2, takže ten kyslík zůstává jenom v krvi, ale nedostává se do těla, nedostává se k buňkám. A člověku se pak vlastně dělá špatně. A zřejmě jste možná někdy viděli hyperventilovaného člověka. To je, když je předýchaný. A co dělají doktoři, když přijedou, i ve filmech to je. Takže přijdou a dají člověku pytlík, papírový pytlík nebo jakýkoliv pytlík, tak mu dají na pusu. Viděli jste to někdy? Zažili jste to? Jo. Takže vlastně člověku dají, anebo řeknou, ať si udělá mističku s rukou a dýchá svůj vlastní oxid uhličitý. Právě kvůli tomu, aby se tam vyrovnala hladina a mohl se ten kyslík z krve uvolnit ke svalům a mohli se uvolnit. Hodně hyperventilovaný člověk se mu třeba začnou až kroutit prsty, takže kyslíku je tam hodně, ale přesto se nedostává, začnou se třeba kroutit až prsty na rukou nebo na nohách a dělá se člověku špatně a může omdlít. No, ale saturovaný je na 100%, tak co se to tam vlastně děje? Právě, že klesne hladina toho CO2. Takže je potřeba toho člověka vést k tomu, aby sklidnil dýchání, aby se soustředil na dýchání a ten nádech byl jemný, třeba na 4 nebo na 5 dob a výdech taky na 4 až na 5 dob. Zjemnit a zpomalit to dýchání, aby tam zase byl ten plynulej pohyb. Dává vám to zatím smysl, to, co tady povídám? Rozumíte tomu?
Máte nějaké otázky? Ne? OK. Můžete se spýtať? Ano. Teraz, keď si hovorila o tých krčoch v prstoch, lebo ja keď robím dýchové cvičenia, ale nedýchám ústami, nadýchujem nosom a vydýchujem ústami, tak presne sa mi to stáva, že mi vykrúca ruky. Úplne stratím motoriku v prstoch, v rukách, neviem ani pohár chytiť, ani nič. A vlastne to sa mi stalo aj pri pôrode, ale naozaj to nie sú nadýchy ústami, nosom a vydých ústami. Ono to nemusí být tak, že bychom museli hyperventilovat, možná je při dýchání nosom. Neděje se to len při dýchání ústami, protože i když urobím teraz toto a je na tom postavené Wim Hofovo dýchání, ale to, co se tam právě děje, je, že nadýchujeme stále víc kyslíku a ten kyslík ostává v té krvi, ale klesne hladina oxidu uhličitého, ktorý, to je ten vlak, ktorý by ten kyslík doniesol do periférií. To sú ruky a nohy. Takže to, čo je potreba v tej chvíli robiť, je zjemniť to dýchanie jemne. Jemne a ukážeme si to, nadýchovať jemne v rytmu do bránice a vydychovať jemne. Zjemniť to. Spomaliť a zjemniť, aby sa vyrovnala ta hladina CO2, aby se vlastně ten tlak v krvi znížil. A keď se ten tlak v krvi zníží, tak ona se může odlepit molekula kyslíku, nasadnout na hemoglobin a odísť a prekrvit právě ty periférie. To je to, co se děje. A při pôrode většinou doporučuju mamičkám dýchat. Dýchejte, dýchejte. A přesně, to se stalo i mně. Já jsem se predýchala, potom jsem se tam dogrcala a pôrod vyšel do rytí. Takže toto úplně nefunguje. Odpovedala jsem ti na otázku? Tak. Takže víme teď, jak jemně, v rytmu, do bránice. Můžem dál. S čím to ještě souvisí, je nervová soustava naše, nervový systém a srdíčko. Nervový systém, dýchání a srdíčko spolupracují. Naše srdce netluče pořád stejně, při nádechu tluče rychleji a při výdechu zpomaluje. A to kvůli tomu, že vlastně nádech je aktivita a výdech je relaxace. Jsou dechové techniky, které jsou zaměřené na nádech a jsou dechové techniky, které jsou zaměřené na výdech. Nádech je aktivita a výdech je relaxace. Máme dvě větve nervového systému a to je parasympatikus a sympatikus. Sympatikus je ta větev, která je ta aktivní. Je to ten mod útěk, fight or flight prostě. Přežij nebo uteč. Vyplavují se stresové hormony, fungují nadledvinky, vyplavují adrenalin, noradrenalin, kortizol. A bohužel většinu času jsme vlastně v tom sympatiku. Způsobem života, který žijeme, je tak nastavená vlastně naše společnost. Jít do výkonu, sportovní výkon, cvičení, běháme, v práci stres, vůbec si neuvědomujeme při těch činnostech, jak dýcháme. My už se to učíme trochu, ale uvědomujeme si, děláme, praktikujeme meditace, dechové cvičení, ale taky jakým způsobem. Takže už tam to spojení s dechem je. Protože, jak zmiňovala Vlaďka, ten dech je vědomý. Vlastně uvědomuju si sama sebe, co prožívám a jak vlastně v tu chvíli i dýchám. A druhá větev se jmenuje parasympatikus a je to ta relaxace. A při parasympatikus, ano. Promiň, já bych tě ještě doplnila, aby jo. To bylo úplně kompletní. Mm-hmm. A když je aktivovaný ten sympatikus, tak se tělo automaticky překyseluje. A to překyselení vlastně ještě stěžuje okysličení buněk, protože když jsou buňky překyselené, tak tam k tomu okysličení přestane docházet úplně. Dochází k zástavě látkové výměny a vy se vlastně dostáváte jakoby do toxického kyselého stavu, který potom způsobuje
rakovinu a spoustu dalších jakoby onemocnění. Jo, takže tady tenhle ten chronický jako stresový stav překyselený je vlastně spouštěč jakoby zdravotních problémů potom. Já bych tomu dodala jednu věc, ještě nejde jenom o překyselení, protože my máme nějaký vyrovnaný pH a hledáme i v tom dechu acidobazickou rovnováhu, protože když dochází k přílišnému zásaditému prostředí, což se děje právě při hyperventilaci a při, když jsme hodně v sympatiku, tak tam dochází i k silné zásadě. To je to, co se děje u třeba dechových technik Wim Hofa. Když hyperventilujeme, tak se vychýlí ta acidobazická rovnováha právě do přílišné zásady, což je taky toxický pro náš organismus ve smyslu toho, že ty buňky se nemůžou, ten kyslík se nemůže uvolnit z krve. A na druhou stranu se dostáváme právě do příliš kyselého prostředí. Je tam vlastně, nejsme v té homeostázi, nejsme v tom vyrovnání, ale přechylujeme se z přílišné zásady do přílišného překyselení. To je právě to, co není, a i si to zmiňovala včera, jak najít tu rovnováhu, kde ji hledat, tu rovnováhu. A tu rovnováhu právě jde hledat i skrze práce s tím dechem, kdy si uvědomím, jakým způsobem dýchám a kde a jak to můžu začít ovlivňovat. Ve smyslu toho míň znamená víc. Takže ono je to vlastně jak o té přílišné zásadě, tak o té přílišné kyselosti krve. Je to obojí, oba ty extrémy jsou úplně jako na prdlačku. A ta zásada se právě děje, že jestli znáte Wim Hofovo dýchání, Wim Hofa, znáte ho, používá se při otušování. Znáte to všichni, víte zhruba o co jde? Jo. No a to, co se tam právě děje, sice je to, Wim Hof je úplně skvělý týpek, ale když se na něj podíváte, ono mu je asi něco přes 60, ale vypadá tak na 150. A to je právě kvůli tomu, že on se velmi často předýchává. A tenhle ten způsob, který on vymyslel, je naprosto úžasný, akorát, že to není pro každodenní dýchání. Já jsem Wima Hofa dýchala rok a půl v kuse, protože jsem se otužovala. A ze začátku to byla úplná pecka, ale po nějaký době se mi vlastně začal zhoršovat ten dech, vydržela jsem mnohem míň v zádrži, byla jsem strašně protivná, nervózní, vůbec jsem nevěděla, co se jako se mnou děje. A i ty zádrže, když jsem pravidelně dýchala, tak jsem zádrži vydržela vlastně 3,5, skoro 4 minuty. A najednou se mi to začalo jako zkracovat, dýchalo se mi blbě. A to, co se tam dělo, je vlastně, že se mi úplně záměrně použiju to slovo, rozestral dechový vzorec. A to bylo právě kvůli tomu pravidelnímu, skoro každodennímu předýchávání. A to dýchání, hyperventilace je skvělá, když na vás něco leze, protože se dostaneme na chvíli do velmi zásaditého prostředí a ničí to bakterie a viry. Ale není to k tomu na každý den. To předýchávání se hodně využívá, když se leze třeba do studené vody, jako do ledové vody, tak protože se vyplaví stresové hormony a pomůže to k tomu vstupu do té studené vody, ale co se děje potom v té studené vodě je, že zpomalujeme ten dech a říkáme tomu organismu a mysli, nic se neděje, jako mám to pod kontrolou, je to úplně jako v klidu a jede tam jemný nádech a jemný výdech s tím, že ta pozornost je na ten výdech, aby se spustila relaxace, parasympatická větev nervového systému, protože tam, kde je relaxace, může nastat i regenerace. Ale jenom tam, kde je relaxace. Když se naučíme funkčně relaxovat, tak může dojít k té regeneraci. Ale když se pravidelně předýcháváme a děláme ty dechové techniky, jako je Wim Hof nebo Bastrika, a bohužel i techniky hormonální jógy, a je tam každý den to předýchávání, tak si bohužel z dlouhodobého hlediska si nepomáháme, ale škodíme. Dává vám to smysl, co jsem říkala teďka? Takže důraz na nádech je vlastně aktivita a důraz na výdech je spouštění parasympatiku, relaxace. Rytmus dechu, fajn, když dýcháme, je dobrý pravidelně dýchat, tak mít zhruba stejný nádech a zhruba stejný výdech. Třeba na 4 nebo na 5 nádech
a na 4 nebo na 5 výdech. Ale vzhledem k tomu, v čem se pohybujeme a jak žijeme, co se týče stresu, tak pro nás je vhodnější dechový vzorec 4-6. Takže jemnější nádech a prodloužený výdech. A to je to, co jsme spolu dělali vlastně tu předešlou lekci, když jsme dýchali a u toho zvučeli. Protože u toho zvuku se automaticky prodlužuje výdech. Je to ten... A sami jste měli možnost si vyzkoušet, že to velmi sklidňuje, zpomaluje a spouští se relaxace. Je to technika, která je vhodná, když se něco jako před spaním, anebo když se něco děje. Když jsme v nějakém stresu, třeba já ji používám, když jedu autem, zácpě jsem, pospíchám, nebo s holkama, mýma dcerama, když jsme v nějakém konfliktu, jak začnu. Takže prodloužím ten výdech. A ještě při téhletý technice, a to je změřený, se tvoří 15x víc oxidu dusnatýho v těch paranasálních dutinách. 15x víc, takže to se vyplatí, jako tohleto si dopřát. Klidně 5 až 10 minut, zase mozku trvá nějakou dobu, než si uvědomí, že se to děje. Že si řekne, jako aha, ona to myslí vážně, není to jenom něco jako na chvilku, ale jo, myslíme to vážně, něco se začíná dít, něco začínáme měnit. Tak. A teďka na chvilku přestanu kecat a uděláme si teďka jenom na chvíli se zase spojíme s dechem a zapojíme, tady se tomu říká vlastně biomechanika, biochemie a rytmus, což je to, co jsem zmiňovala. Biomechanika je, jak mechanicky dýcháme do bránice, biochemie je jemně, neslyšitelně nosem a zkusíme si v tom rytmu najít nějaký, v tom dechu si najít nějaký rytmus. Budeme tak dýchat, já zapnu stopky, budeme tak dýchat 4 minuty. Takže pojďme na to. Zase sedneme si rovně, tak aby bránice a pánev byly nad sebou. A ten nádech je velmi jemný, neslyšitelný. Já to nějakým způsobem povedu a vy si jenom zkuste do toho rytmu vlíst, pokud to nepůjde, tak si dýchejte a najděte si ten svůj vlastní rytmus. A teď se všichni vypnuli, nevím, jestli jako utekli, anebo jdou dýchat, aniž by byli vidět. Můžete mi dát vědět? Já nevím, co říkáš. Neslyším tě. Jsme tady, jenom si chcem soustředit na dýchání. OK. Já reaguju potom na to, co vidím. Jakým způsobem dýcháte, tak já můžu reagovat. Takže když vás nevidím, tak je to vlastně docela těžký reagovat na to, na vaše dýchání. Tak jdeme na to. Takže ten nádech zkusíme... Nádech na 5 a výdech na 5. Když tak si to potom přizpůsobte. Jo? Já začnu. Takže jdeme na to. Nádech 2, 3, 4, 5. Výdech 2, 3, 4, 5. Nádech 2, 3, 4, 5. Výdech 2, 3, 4, 5. Nádech 2, 3, 4, 5. Výdech 2, 3, 4, 5. Pokračujte si ve svém rytmu, tak, aby to pro vás bylo příjemné. Můžete si ruce dát na spodní žebra a uvědomit si oblast, kam dýchám. Dech je jemný, neslyšitelný, nosem,
pravidelné dýchání pomáhá relaxaci, tím pádem regeneraci. Pomáhá nám se soustředit, nasbírat energii. Spouští hojivé procesy v těle. A pomalinku si můžete zkusit, kdo budete chtít, ten rytmus dechu trošku pozměnit ve smyslu, že nadechuju třeba na 4 a vydechuju na 5 nebo na 6 dob. Každým výdechem si můžete uvědomit, že se tělo uvolňuje. Pomalé a pravidelné dýchání pomáhá lepšímu spánku, kvalitnějšímu. Snižuje se ztráta vzduchu v tom mrtvém prostoru. Tak. Dýchali jsme tak 4 minuty. A teď si jenom zkuste na chvíli, dýchejte v tom rytmu dál, jemnou redukci. Dýchejte v tom rytmu dál, ale dýchejte tak, jako byste nadechovali zhruba na 80% svojí kapacity. Můžete si to představit a dát si i prst pod nos a představit si, že vlastně ten prst pod nosem je peříčko, který s výdechem nechcete odfouknout. Jemňoulinký nádech a jemňoulinký výdech. Nechcete odfouknout to peříčko, který je pod nosem. Budete cítit jemnou nedostatečnost, jemný hlad po vzduchu a to je žádaný. To, co se začne dít, je, že se navyšuje oxid uhličitý v těle a ten důsledek toho je, že se více kyslíku dostane k buňkám. Takže se může začít dít buněčné dýchání. Tréninkem těchto redukovaných technik se navyšuje takzvaná přirozená pauza po výdechu, a to vysvětlím později. Že dýcháme tak, že cítíte jemnou nedostatečnost a hlad po vzduchu.
Jenom si zavnímejte, jak se v tom cítíte a co se děje v těle. Je to redukované dýchání, kdy se zvyšuje tolerance těla na CO2. A tyhle ty techniky vlastně dělal i Emil Zátopek, aniž by věděl, co dělá a jak se to jmenuje, proto byl tak dobrý. Protože pracoval se zádržema a s redukcí dechu. Tak, super. Můžete dýchat zase normálně. A tady bych vás poprosila o sdílení, jak se vám dýchalo. Redukovaně. To bylo takový trochu jako nepříjemný. Ale vlastně postupně si člověk na to zvyknul a pak to bylo asi jako fajn. Jo, to, že je to z začátku nepříjemný, naprosto přirozený a vůbec to nevadí. Uh-huh. Jak dlouho takhle můžeme dýchat? Jaká je ta doba, kdy tu redukci jako můžeš aplikovat? 5 až 10 minut, Martina. Několikrát denně. Uh-huh. Protože tady já pak řeknu něco za chvilku k té kontrolní pauze. Protože ta redukce vlastně je velmi prospěšná pro naše tělo. Ze začátku je nepříjemná, protože to tělo je velmi citlivý na CO2 a ta tolerance je velmi nízká, ale tímhle tréninkem se jako ta tolerance zvyšuje. A dějou se tam jako fakt velmi jako dobrý procesy v tom těle, když si na to jako zvykneš, na tyhle ty techniky. Uděláme si za chvíli ještě jednu, takže klidně i dvakrát denně, 5 až 10 minut. Já to dělám, výborný je ráno po probuzení si jenom uvědomit, jakým způsobem dýchám, začít dýchat v rytmu a třeba na 5 až 10 minut si zapnout tu stopky a dýchat v rytmu a postupně redukovat, postupně ubírat, ale tak, aby mi to bylo příjemné. Nesmí to být stresový, je to opravdu jemná, příjemná ta nedostatečnost. A postupně můžeš přidávat. Uvidíš, co se bude dít v těle. Velmi to pomáhá lidem, který často je zima na ruce a nohy. Tak tyhle ty techniky, mě bylo skoro pořád zima na ruce a na nohy a tohle to jako velmi pomáhá, když začnete redukovat, tak se začne vlastně zatápět pod kotlem. Je vám teplo. Ještě někdo chce pozdílet? Já se Zuzi zeptám. Měla jsem redukovat jak nádech, tak i výdech, jo? Zpomalovat. Jo. A snižovat to do nadechnutí a do vydechnutí. Je to tak, víc? Zkracovat to. Neskracovat, pořád dýchat ve stejném rytmu, 4-6 nebo 5-5. A můžete si to představit, že ten nádech je jako kdyby si ho dávala po lžičkách. A nebo úplně jemně pomalinku nalejvala do vodu jako do skleničky. Ten nádech je... Ještě ho jako zpomalíš. Pomalím ho. Je pořád na 5, ale ta doba je třeba 1, 2, 3, 4. A je jemňonká, opravdu je to tohle. Jak kdyby jsi to dávkovala. Mm-hmm. A výdej. Jo, takže pak to není... A když si dáš ten prst pod nos, tak to velmi pomáhá, že když vydechuješ tak jemně, že nechceš odfouknout to peříčko. Takže začneš vlastně, ta redukce tam nastane vlastně sama, tímhletím způsobem dechu.
pořád nadechuješ v tom rytmu stejně a vydechuješ, ale jak ho zjemníš a zpomalíš, tak tam nastane ta redukce. Není to v tom smyslu, že bych nadechovala jenom malinko a malinko vydechovala. Mm-hmm. Pořád je to v tom rytmu, ale jemnější. Je to velmi jemné dýchání. A tyhle ty techniky jsou známé z tai chi a z qigongu. 5-10 tisíc let staré techniky, které právě tuhle jemnost těm technikám vnáší. Je to jemný, neslyšitelný dech, není tam žádný předýchávání, žádný plný dech podklíčkový nebo nějaký vlastně. Je to jemné, jemné dýchání ve smyslu míně víc tady. Hm? Odpověděla jsem ti? Jo, mhm. Že ho jako prodloužíš a zjemníš. Není to jako... Ale jo. Prostě jako... Je to právě to jemňonký. Mhm. Je to plynutí vlastně v tom dechu. Yeah. Je to opravdu jemňoučký a může se to představit, buď, že říkám, buď, že pomalinku vylejváš tu vodu, pomalinku, furt je to stejný objem a pomalinku ji vylejvám, anebo nalejvám do skleničky a potom vylejvám při výdechu, anebo si to můžeš představit, že vlastně po lžičkách to dáváš. Jedna žička. Druhá. Takže pokud to není, že se třeba nadechuju pětkrát, ale třeba řeknu 10. Tolik nedáš to na tolik do. Furt je to prostě, jenom to jakoby zpomalíš, zjemníš to. Jo. Ono, když to vlastně zjemníš, tak ono to nejde prodloužit jako na 10. To prostě, když tak se potom můžem spolu, jak to vysvětlím. Zadýchat. Jo, děkuju. Tak holky, chcete k tomu něco? No, já bych som chtěla povedať, že pri tom dýchání som začala cítit takú jemnú nervozitu, ako keby sa telo chcelo hýbať. Taký zvláštny pocit to bol. Tá nedostatočnosť toho kyslíka, také že som mala pocit, že ma to nutí nadýchnúť sa, ale vedome som to držala, aby som šla v tom jemnom plynutí toho. Mm-hmm. A bylo to dost, no, ze začátku také nepříjemné, nepohodlné. Uh-huh. Může se to dělat, protože k tomu ještě samozřejmě patří aj mysl a nějaké programy toho pocit ohrození, že se vlastně něco děje, není tu dostatečné množstvo kyslíka alebo vzduchu. Můžeš ty reakcie těla při tom sledovat, ale není cílem to... aby to byl velký stres, kludně zjemnit a tu redukci může být na 90%, aby stále v tom bylo pohodlně, aby ta redukce byla jemná, ta nedostatečnost, ale nebyl to velký stres, to je kontraproduktivné. Takže nedržet to úplně na silu, ale si uvědomí, aha, teraz je to v pořádku, dýchám trošku menej, pomalší a jemnější, ale nejdem na silu, netlačím to na silu. A může z začátku být aj stresová situace, aj že tělo chce z toho utiec, protože ta tolerancia na CO2, tam to tělo na to není zvyknuté, ale mozgu, keď stačí 3 dny a už si na to tělo zvyká a mozog už, aha, ideme toto, aha, super, veď toto je vlastně strašně fajn. A většinou tak bývá, keď něco meníme a ideme z komfortnej zóny, tak ono je to chvíli nepříjemné. Tak to se to děje. Děkujem. Ještě někdo chce, že by dýcháš, nebo si tam piješ pivo a rapes dáváš? Že by to vzdal. OK, tak si dáme ještě jednu dechovou praxi a říkám tomu 10-5, anebo je to vlastně 10 sekund se dýchá, a 5 sekund zadržujeme dech. Při téhle technice se tvoří mnohem víc oxidu dusnatého, vlastně v paranasálních dutinách. A je to technika, která se používá u lidí, když mají panickou ataku. A nebo když jim je nedobře, když je nějaká úzkost, když se něco děje, velmi nějaký mentální nekomfort, nervozita, tak tahle ta technika velmi v tu chvíli pomáhá stáhnout z hlavy do těla,
uvědomit si jsem tady a teď, už tím počítáním, ale i tím chemickým procesem, který nastane v těle. Nebudu počítat 10 sekund, ale začneme nějak společně a vy si potom najděte ten svůj rytmus, jestli to budou dva nádechy a výdechy a po výdechu zadržíte na 5 sekund, nebo jeden vám bude stačit, jeden nádech a výdech. Pakliže se najdete v tom rytmu 5-5 nebo 4-6, tak je to úplně, to přesně vychází 10 sekund nádech a výdech a 5 sekund zadržím dech. Ta zádrž je po výdechu. Je to srozumitelný? Takže jdeme na to. Zase budeme tímto způsobem dýchat 4 minuty. Tak, začneme společně na nádech 5 sekund, výdech 5 sekund a zádrž na 5 sekund. Pokud by to pro vás bylo stresující a bylo to nepříjemný, tak si přejděte na klidně dva nádechy a výdechy a po výdechu zacpu nos na 5 sekund. Můžeme na to? Jo, takže jdeme. Nádech, 2, 3, 4, 5. Výdech, 2, 3, 4, 5. Zacpu nos, chytnu nos. A je potřeba ten nos opravdu chytit. 3, 4, 5. Dýchám. 2, 3, 4, 5. Výdech, 2, 3, 4, 5. Nedýchám, chytnu nos. 2, 3, 4, 5. Dýchám. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Nedýchám. 2, 3, 4, 5. Dýchám. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Nedýchám. 2, 3, 4, 5. Nádech. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Nedýchám. 2, 3, 4, 5. Nádech. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Zádrž. 2, 3, 4, 5. Nádech. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Nedýchám. 2, 3, 4, 5. Dýchám. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Nedýchám. 2, 3, 4, 5. Nádech. 2, 3, 4, 5. Výdech. 2, 3, 4, 5. Zádrž. 2, 3, 4, 5. Jeďte si ve svém rytmu ještě chvilku. Řeknu vám. Nádech a výdech, po výdechu zádrž. Počítejte si ve svém rytmu. Cítíte nedostatečnost, ale jemnou. Ještě jednu minutu. Nádech a výdech, zádrž.
Ještě chvilinku. Při zádrží se děje to, že slezina do těla vypustí mnohem více hemoglobinu, na který se může právě napojit kyslík a dostat se k našim buňkám. Tak a právě uplynuly 4 minuty a můžete dýchat normálně. Jenom si uvědomte, jak vám je teďka, jak se vám dýchá a jak se vám dýchalo. Jak se vám dělaly ty zádrže? Co mě dobrý. A chtěla bych se zeptat, proč musíme držet ten nos? Nešlo by jako, že zastavím? Kvůli tvorbě oxidu dusnatýho. A za chvilku vám ještě tak řeknu ještě. Protože vlastně, když zacpeme ten nos, tak se tvoří víc oxidu dusnatýho. A třeba je výborná technika, když máte rýmu, protože oxid dusnatý je vazodilatátor, roztahuje cévy. A když máme rýmu, tak tam primárně, když máme ucpaný nos, nejde o to, že by tam bylo hlen, ale že jsou zduřelý ty sliznice. A když máte rýmu, tak je dobrý si ucpat tu děuru, která je i alergii, která je ucpaná a kterou nemůžete dýchat, tak si ucpete a dýcháte jemně, neslyšitelně tou druhou dírou. Potom uvolníte tu dírku a to, co se tam děje za chvíli, že ta dírka vlastně díky tomu nahromaděnému oxidu dusnatýmu splasknou z ty sliznice a ta dírka se může uvolnit. Takže tím zacpáváním právě, že dost často se děje to, že neuhlídáte, abyste si nepřidechli, ale je to zejména i kvůli tomu, aby jsme podpořili tvorbu oxidu dusnatýho, proto je lepší se ten nos naučit se při těch zádržích si ten nos zacpávat. Díky. Cítili jste něco v těle, že by se dělo, když jste dělali zádrže? Já jsem měl teda velký problém s tím dělat zádrž po tom, co vydechnu. Celý život jsem zvyknutý dělat zádrž po tom, co se pořádně nadechnu. To poprvé bylo obráceně a vlastně jsem s tím měl problém si to jako... Tady je důležitý nevydechovat doplna, ale je to opravdu přirozený, jenom najít si ten rytmus, těch 5 může být pro tebe hodně, takže se třeba nadechnout na 4, vydechnout na 4 a zádrž, nejít to, protože když se vydechneš úplně, tak tam nastává problém, ale je to opravdu přirozený dýchání a při přirozeném dýchání nevydechujeme úplně. Jo. Takže opravdu je to jemný přirozený dech, nádech a výdech jenom s jemním a zpomalím a zádrž. Cítili jste někdo něco ještě v těle? Nikdo nic? Cítili jste někdo teplo? Že vám bylo teplej? Jo, to jsem cítil. No. Nastartuje se termoregulace, bývá teplo, takže tohle je výborná technika, taky když vám je v zimě zima, tak tohle je super, jak se to dá vlastně ošetřit tím, že se navyšuje CO2 v těle, tak se prokrví periferie a je nám tepleji. Tak a k tomu, co jste si na začátku měřili, kontrolní pauza, ukazatel stavu našeho dechu. Dřív kontrolní pauzu měli lidi naprosto normálně a běžně tím, že se hejbali, pracovali na zahradách a jedli, jak jedli, tak naprosto běžně byla kontrolní pauza neboli bolt score 60 sekund. 60 sekund bylo normálně. Teďka cílem těma technikama je se dostat na 40 sekund. Pohodlný zádrže dechu po výdechu. 40 sekund by mělo být jako, že to je taková jako, že je to dobrý. Dneska naprosto běžně máme mezi 15 sekundami a 20, což je
je to vlastně při našem způsobu života jako relativně dobrý, ale dobrý pro naše tělo to vlastně není. Je dobrý se dostat na 25 sekund pohodlný zádrže dechu. A to, co se tam děje, když nádech, výdech a ta pohodlná zádrž dechu pro nás je zhruba 25 sekund a postupně se zvyšuje, je, že začíná vznikat první sekunda přirozený pauzy mezi výdechem a nádechem. To je takový to nic, to je ten prostor, jak i říkal Fráňa Drtikol, že když medituje, tak medituje na tu pauzu mezi výdechem a nádechem. Na to nic. A při téhle tý první, tam se tvoří první, při 25 sekundách tý pohodlný zádrže, se začíná tvořit první sekunda přirozený pauzy. A to je to, kdy vlastně si v klidu nadechujeme, vydechujeme a pak je tam sekunda, kdy vůbec nedýcháme. A zase nádech a výdech v rytmu. Ta první sekunda se začíná dít, když dýcháme zhruba 6 až 7 nádechů a výdechů za minutu. To je to vlastně, kam se chceme dostat. Protože ten objem vdechnutého vzduchu při téhle frekvenci je fajn a je tam minimální vzduch, který vzniká, který zůstává v mrtvém prostoru. A to je právě, když ten mrtvý prostor, když dýcháme hodně do hrudníku a ta bránice nefunguje, tak nedýcháme do té spodní části a hodně vzduchu právě zůstává, říká se tomu mrtvý prostor. Není to nic jako dobrýho pro nás, pro náš organismus a pro plíce, aby se tohleto tam dělo. Takže kam se chceme dostat, je zpomalit ten nádech a výdech, abychom dýchali pravidelně v rytmu a dostávat se na kontrolní pauzu aspoň 25 sekund. Těmhle těma technikama, které jsme dělali, těma redukčníma technikama se právě kontrolní pauza zvyšuje a když se dělají ty techniky pravidelně, tak se může to až o sekundu denně. Takže během pravidelně, jak mám většině připomínky na mobilu, jenom uvědomit si, jak dýchám, že můžu ten dech na chvíli zpomalit, zredukovat ho a až o sekundu denně se ta kontrolní pauza zvyšuje. Při 25 sekundách až na 40, tak tam se prodlužuje přirozená pauza mezi nádechem a výdechem. A to se využívá třeba, když sportujete, jste ve stresu, tak to tělo má kyslík v buňkách a umí s ním pracovat, takže nepotřebujete se dodechovat, nemusíte hyperventilovat, třeba, já nevím, když jdete na kole třeba, nebo Vlaďko, již tancuješ, nebo, tak nepřecházíme na dýchání pusou, ale vystačíme si, můžeme neustále dýchat nosem a jelikož buňky jsou okysličený, tak nepotřebujeme ten kyslík zvenku. Dává vám to smysl? Je to srozumitelné, co jsem tady teďka říkala. Takže kontrolní pauza pod 20 sekund je, jako není to špatný, lidi třeba po nemoci nebo po covidu, já jsem měla jako docela drsný zánět, nevím, co to bylo, říkalo se tomu covid, ale čert ven, co to je, je to jedno, tak jsem kontrolní pauzu měla 5 sekund. Bylo to jako masakr. Ale během týdne, 10 dnů se zase můžete dostat zpátky právě tím, že se uvědomíme ten dech do bránice, zase se oživí ten prostor, začneme dýchat do spodní části plic a tím redukovaným dýcháním se vlastně oživuje dechový vzorec a fungování a okysličení buněk v těle. Otázky? Já jsem jenom chtěla říct, že já jsem dřív hodně jako cvičím jogu pořád, ale dechové techniky teda moc nedělám poslední dobou. Spíš kouřím. Ale co jsem si uvědomila teďka při tom cvičení, co jsme dělali, že vlastně automaticky mám zádrž, že jdu 3 na 3. Mm-hmm. Třeba
automatickou zádrž, že to mám naučený a nikdy jsem si toho vlastně nevšimla, že takhle dýchám. A jak jsme dělali ty cvičení ze začátku a ty si říkala nádech a hned výdech, tak já jsem se do toho nemohla přinutit, mě se z toho dělalo zle. Jo, aha. A právě jsem si říkala, ale teď já po tom výdechu prostě mám stejně dlouhou zádrž, teď to jako vůbec to tělo moje odmítalo jako udělat, jo, okamžitý výdech. A díky tomu, že jsme se o tom teď bavili, tak jsem si uvědomila, že vlastně opravdu mám stejně dlouhou zádrž po výdechu a že je to pro mě naprosto přirozený stav. A bavila jsem se o tom nedávno s dcerou a ona mi právě říkala, že když má panické ataky nebo se začíná dusit, že zjistila, že vlastně se jí nejlíp dýchá, když nedýchá. Yes, přesně tak. Takže začala dělat zádrže, právě jsme se o tom bavili, začala dělat zádrže po výdechu a zjistila, že vlastně je jí nejlíp, když nedýchá. No. Přesně tak, přesně tak. Mně to třeba velmi pomáhá při jako migrénách a když teďka znova jsem si zažila, byl jsme minulej týden, tady byl Petr a fouknul mi kumaru a nešetřil mě. A úplně se mi vrátil stav, který jsem si zažila v Brazílii s Našimu a bylo mi fakt zle. A chvíli jsem se s tom ztratila. Pak jsem si vzpomněla Martiny spolu, když se mi foukal úplně poprvý, quattro ventos a zpomal jako dýchání. Ale opravdu jsem si tam chvíli tu hyperventilaci opravdu zažila. Bylo mi blbě, bylo mi i jako na zvracení, pak zvracel místo mě můj pes. Ale když jsem si to uvědomila a začala jsem dýchat tímhle tím stylem, zjemnila a zádrž, tak během 2 minut to bylo pryč. Takže si tohleto, když to máme natrénovaný, tak to funguje, ale je potřeba to mít natrénovaný. Stejně jak se říkala, že dcera si to osahala. Že ví, že tímhle tím způsobem, když začne dýchat. A těma technikama může předcházet těm panickým atakám. Tím, že zredukuje. Tak a teďka já myslím, že to je poslední slide a to je něco jako docela vtipného. Dáš se tam. Ano, plný jogový dech. Je to fake nebo ne? Protože pranayama, jak ji známe, prana je dech a yama je vlastně, znamená ovládat, ale taky omezovat a redukovat dech. A vlastně název jako plný jogový dech, když se to jako zkoumalo, tak ono vůbec, tenhle ten název, tohleto sousloví v těch původních jogových naukách vůbec nebylo. Tenhle ten název se začal objevovat na začátku 20. století a je to vlastně kvůli tomu, že existuje jeden člověk, který se jmenuje William Walker Atkinson, který napsal několik knížek, mimo to je jedna z těch knih i The Hindu Yogi Science of Breath, která je do dneška se dá jako koupit. No, ale evidentně to žádnej Ind nebyl, tenhle ten člověk. On se zajímal o jogu, ale protože zjistili, potřebovali zvýšit jako zájem o své cvičení a o tu knížku, tak velmi často se v té době dělo to, že oni se vydávali za jogíny a dávali si různý jména. Tuhle tu knihu napsal, tato, jak je tady napsaná, to Hindu Yogi Science of Breath, napsal Ind Ramacharaka, pak vystupoval ještě pod jménem Swami Bhakta Vishta a ještě jako další různý pseudonymy ten člověk měl. Dělo se právě to, že on si přizpůsobovali a aby to bylo nějakým způsobem zajímavý, tak ty techniky do té jógy zapojovali, ale nemělo to právě vůbec nic společného s tím indickým pojetím dýchání. Takže jako název plný jogový dech pochází ze začátku našeho století a opravdu vůbec nepochází jako z původního učení. Nevylučuje to, ale jako různé dechové techniky, jako je třeba bastrika, ale to jsou dechové techniky, které stejně jako Wim Hof se využívá k nějakému účelu. K něčemu bastrika se třeba používá při hormonální józe a tak, ale má to nějaký účel.
Plný jogový dech vlastně se říká, že je vlastně do bříška, do hrudníku a pod klíček. K čemu tam dochází, je k hyperventilace. Což je stav, který není úplně žádaný, protože při hyperventilaci, jak jsem tady říkala, je tam vlastně, nadechneme se víc, než náš metabolismus je vůbec schopen nějakým způsobem spotřebovat a akorát se zvyšuje tlak krve. To původní pojetí úplně je, už jsme říkali vlastně z čikungu a z tai chi, je jemný, plynulý v rytmu nádech a výdech. A ještě jedna věc, vlastně způsob dýchání, který tam oni vlastně popisují, v Indii je vlhko a horko. A tohleto dýchání, jelikož narušuje termoregulační schopnost organismu, to předýchávání a bastrika je dech, který je výborný, když je nám horko. Je to v oblasti, kde je vedro a vlhko a dýcháme, to dělají, to, co dělají vlastně psi, to předýchávání, tak ono to ochlazuje organismus. Takže to je takový vtip, který se jako vtip, no. Plný jogový dech, je to fake nebo ne. Takže při józe jako, a to, co vlastně ještě se začalo, se dělo, je, že vlastně i v Americe nebo i v Anglii, když už opravdu byly ty učitelé jógy, třeba Indové, a opravdu to jako mysleli dobře s jogou a s cvičením, tak protože ta knížka byla velmi známá a dělo se to, že jeden opisoval od tohodle, tak jako přečtu si tady z té knížky něco, tady z té knížky něco. No a ta knížka, jakož byla známá, tak se o ní opíralo spoustu dalších lidí, ale i Indů, nebo hinduistů, nebo vlastně z Asie lidi, kteří vlastně předávali tu jogu. Takže to je takový vtípek, jako plný jogový dech. Takže yoga je super, ale je fajn do té jogy zapojovat ten dech v jemnosti a v rytmu. V tom smyslu dýchám do bránice, uvědomuji si záda, ale jemně. Nepředýchávám se u toho. Já jsem ti chtěla, Zuzko, poděkovat, že to říkáš, protože já tady na tyhle ty věci narážím úplně ve všech systémech. To se netýká jenom tohodle. Tisíckrát přeložený něco, čemu někdo nerozumí, nebo pochopil jenom část a chtěl buď na tom vydělat, nebo si myslel, že tomu rozumí. Jo, můžeme se bavit o veškerých technikách. Týká se to vlastně veškerých tady těch nauk, je obrovský nebezpečí, protože 90% tady těch věcí je opravdu jako velice, velice špatných. Můžeme se bavit, jak se to jmenuje, ta dechová technika, taky se tam dělá hyperventilace vlastně. Chodí na to lidi na semináře, je to velice škodlivé. Jako, že se pak dostanou do nějakého roší. Ono totiž právě při předýchávání se děje to, že ten mozek, jelikož je nedokrvený, tak si začne tvořit nějakou svoji jinou realitu. Ale není to vůbec nic o minulých životech. No, já bych to, jsou to vlastně halucinace. Já bych to ještě jako doplnila o to, Indiáni používají podobnou techniku, ale dělají ji jinak. A Evropani nebo Běloši si to vlastně překopali zase podle svýho, protože někdo to tam prostě odkoukal od šamanu, myslel si, že tomu rozumí, zase to přepsal, to, co se děje pořád, před tím varuju, jsem ráda, že jsi to fakt řekla. No a děje se vlastně to, že na energetické úrovni ty lidi to dělají v místech, kde je znečištěná energie. Indiáni říkají huča. A v momentě, kdy vlastně se dostanete do tohoto stavu, tak začnete tady tuto negativní energii, která je v tom prostoru, v tom astrále, do sebe nasávat. A můžete si do sebe nasát obrovské množství jakoby těžkých energií. A je to vlastně jakoby velice toxický proces a je to strašně nebezpečný. Protože to učí lidi, kteří nejsou jasnovidní a oni nevidí, co se v tom sále vlastně s těma lidma děje. Oni vidí jenom jejich fyzické tělo a mají na to nějaký svůj jakoby názor, mají nějaký kurz, jo, prostě certifikát, ale tohle je hrozně nebezpečný, tyhle ty věci, jo, pokud to prostě učí někdo, kdo o tom opravdu nic moc neví, tady těch rychlokvašených učitelů je hrozně moc a musím říct,
Já jsem tady z toho v Evropě dost nešťastná, protože na to narážím denodenně. A chodí mi potom jako na léčení lidi, kteří jsou vyloženě takovými madle rychlokvašákama jakoby poškození. Jo, rozebraní. Přesně. Rozebraní, nemocní prostě, jo. Říkají, no to paní léčitelka, ale měla certifikáty. Já říkám, no certifikáty možná ano, ale... Já jsem vlastně tohle zažila, když mi bylo 18, když začínal Petr Chobot učit, tak my jsme s kámoškou byli na jeho semináři a za prvý tam dával všem čaj z Durmanu. Já jsem se napila naštěstí jenom trochu. Ten sál byl plný. Troufám si říct, že tam třeba bylo 70-80 lidí a on na to byl sám. A provázel tady tím, já se teď nemůžu taky vzpomenout na to slovo, tou dechovou technikou, kdy, ježiš, je, Martine, nevíš, jak se vlastně předýcháš se. Jak se to jmenuje? Ještě jsem to i hledala. Holky, nevíte? Není to holotropní dýchání. Takže všichni si jetí Durmanem a začali holotropně dýchat. A pak se o tom psalo, my jsme s kámoškou odešli jako dřív, že jsem říká, hele, tady to je jako divný, ne, tohle, jdeme pryč. No a přiotrávilo se mu tam několik lidí a několik lidí v té tělocvičně se tím holotropním dýcháním dostalo úplně někam jako do sraček. Takže to jako výborný zážitek s Petrem Chobotem a od té doby jsem říkala, že jako se od něj učit už nic nikdy nebudu. Ano, holotropní dýchání, fakt jako pecka, pod vedením 70 lidí v tělocvičně s Durmanem, opravdu výborný. Tak jo. Je potřeba dávat opravdu pozor, teďko tady vychází strašná spousta knížek, jak říkáš, no, od lidí, kteří prostě jako napíšou kde co, vydávají se za kde co. Jo, třeba co se týká tibetských jakoby meditačních technik a tady těch praktik, tak to je, já bych to řekla trošku jako nevhodně pro záznam, ale řeknu to tak, jak to je doslova sračkome, co se tady valí v těch knížkách jako v Evropě. Jo. Je potřeba, pokud prostě chcete něco takového studovat, tak jít do těch míst, kde se to používá, kde ty lidi mají opravdu dlouholetou praxi a učit se to od těch lidí, kteří to opravdu praktikují prostě. No. Hezky to zmiňuje vlastně Eduarda Míla Tomášovi, tyhle ty dechové praxe, taky v jemnosti a s pokorou, meditace, že jo, to je jako... Zkou, já se ještě zeptám, já jsem zaslech teďka, už je to nějaká doba, ale techniku, kdy se vlastně ucpávají dírky. Vlastně chvilku dýcháš pravou dírkou, pak zase levou. Ano, to je úplně skvělá technika právě, protože se navyšuje oxid dusnatý a jdeš tam do relativně příjemný redukce. Takže kdykoliv během dne třeba sedíš a čumíš jako do blba, tak se dá využít to, že se čumění do blba je vlastně velmi zdravý. Vypnutí, zacpu se jednu děuru a jemně dýchám nosem, a pak si vyměníš a dejchám tou druhou děvorou. Je to úplně skvělý, když mají děti rýmu, než jim stříkat nějaký jako hnusy do nosu, tak ta díra, která je ucpaná, se zacpe a dýchá se jenom tou volnější dírkou a děje se tam to, že se vlastně můžou splasknout ty sliznice. Výborná, výborná technika. Kdykoliv. Třeba v autě taky jednu, nebo i v autě jsem naučená, že si zacpávám nos. A musím říct, že opravdu je to znát, že ta kontrolní pauza a i třeba když jdu ven, nebo se jdu zaběhat, nebo mluvím, nebo jsem s lupenem, tak ten dechový vzorec je, ten dech se zlepšuje. Tak nám to celý zamrzlo.